Ale to první místo dneska bude, dámy a pánové, to mám tady na servíruju, kurva, jak čašní. Držte si koule! Čus, hru z pětikondu, zvážené obecenstvo! Vítám vás pětkou dalšího herního videa. Dneska si dáme hru Wormis. Pokud nevíš, co je Wormis, tak určitě víš, co je Agario. A pokud víš, co je Agario, tak určitě víš, co je to Slytherio. A pokud víš, co jsou tyhle dvě předešlé hry, tak určitě víš, co je Wormis. Protože Wormis kombinuje tyhle dvě předešlé hry a skládá to do jednoho celku. Je to hra zkombinovaná z těchto dvou předešlých her, ale dost keců, já vám to předvedu pěkně v praxi, jak to vypadá. Máte tady dovná achievementy, můžete tady přidávat friendy, je to zadarmo na Steamu, je to krásná hra, je už 41. level a jdem si to kurva ukázat. Ještě jsem vám chtěl říct, že je tady více, ale více herních těchto módů. Ale já si dám free for all, což je deathmatch, sám za sebe, sám za sebe! Pojďme. Můžete si tady měnit i pozadí, ale to je všechno v nastavení. Pokud si tohle hru zahrajete, všechno to tam najdete. Já vám to kurva ukazovat nebudu, já už se trošku komunikovat sám s počítačem. A jinak, jak vidíte, naplavili jsme se na hodně podobnou, jakože toto mapu, jak bývá v Agariu a v Slytheriu. Sbíráme tady místo jakýsi puntíků, tady sbíráme takové jakési žabičky do koupele, nebo co to je za kokotiny. A máme tady i různé vymoženosti, třeba když dám F-ko, myslím, že teďka to půjde, tak se můžete takhle oddálit, ale je to jenom na několik sekund, abyste prostě měli lepší přehled nad tím, co se kde kurva děje. A teď mě to nejde dát zpátky. Proč to nedat zpátky? Jo, už to je. Dobré. Jinak, když tady sbíráte, no ne, tak to máte před sebou šipečku, jak vidíte, teď to nejde moc vidět, to žluté kurva na ten bílé, to nejde moc vidět, ještě si to můžete změnit na černé pozadí, ale to je na černé pozadí mrdám, protože černé pozadí je velice smutné a depresivní, proto tam mám bílé pozadí, aby to byla trošku sranda. Tak, a potom, co tady máme ještě, je tady, jo, jsou v tabulce, jo, jsou sedmí, to vám tady vysvětlu, kokotiny, jo, jsou sedmí, no, nevadí. Tady to nehraje moc lidí a zdá se, že to hrajou totální babráci, větší babráci než jsou, takže se dneska dostaneme určitě na první místo. Ajnec, fajne, drajne, fajne, to bude hned. Ale ještě tady můžete krmit, můžete tady zrychlovat klasika, zase vám ale ze zadu bývají hovinka, takže vole, bacha na to. Ale pak tady můžete takhle krmit. To je jeden, jeden skill z Agaria, protože v Agariu můžete dělat to samé, takže tím pádem si můžete někoho jakože takhle nabrnknout, že budeš můj kamoš kokote, dívej, už to vzal a můj kamoš ne ani, to je jedno, a taky mě nakrmil, taky můj kamoš, přidáme se na Facebooku, debile. Naser si, už to nechcu, já jdu někoho zabít, musím někoho zneškodnit. Tak, jsme sedmé místo. Je tady to mnohem víc, ale to potom můžete zjistit sami. My jdeme už kurva hrát. Akorát jsem vám chtěl ukázat, že je to kombinace Agaria a Slytheria, je to velice zdařilé, ale myslím, že Slytherio je furt lepší, ale chtěl jsem vám předvést tady tuto kokotinku. Já se kurva napiju a už toho mám dost. Jo, ještě jsem zapomněl říct, že když dáte normálně jakože takto pauzičku, tak tohle myslím, že na světě první online pauzová multižánrová hra. Oni zabili aj tak ty kurvy. Já si myslím, že mě nezabiju! Protože on, když si dáte pauzičku, tak on se stočí do klubička, ten kokot. Ale zneškodnili nás aj tak, to nevadí. Já se potřebuji rapit. Tak jdem. Potřebuje se dostat na první místo. Ukázat jim to tady jakási Melina 2016. Děkuju, no do prele. Adame. Jaký Adam pojebákovaný. Každopádně tuhle hru, než začnete hrát, až tady jsou ještě ty zpomalováky, toto jsou zpomalováky, to se vám nic nestane, akorát vás to zpomalí. A ještě tady sbíráte dukoše, no tady dukátové buchtičky se tady sbírají pěkně. Na trošku sopelu, vždycky když tak melu dlouho rychle, tak z něj léta šušeň z nosu, ale no co. To každému snáď. A co mě tady sere na té tabulce leaderboardů? Na stupni vítězů, že tam není napsané, kolikátý jako kdo tam je napsané, ale není tam napsané, kolik má kdo bodů, ale tady stačí kolem 2000 bodů a hned můžete být na prvním místě, tady je to takové laciné, no. Tady nepotřebuješ kurva 30 000 bodů jak ve Slytheriu nebo v Agariu, ty kokote. Stačí, když tady máš 2000 bodů, asi prvňák. Hotovo. Na zdraví. Ha! A máš to! Jedem si, já už jsme devátí, dívej se na to, jednoho šulina jsem tady přetáhl přes záda, teď se mi to pěkně laglo, to je nádhera, protože můj internetový připojovač stojí za hovno. Correction interrupting, je to v prdeli, no. Už neodpojili, že jsou šulin. Děkuju. No, už jsou zpátky a mám 350 bodů pořád, tak to je super, akorát mě asi hodili na jiný server. Ale už potřebuji někoho napadnout, kurva.
A i skiny si tady můžete měnit. A ještě vidíte, že tady třeba tvar, na mě to moc nejde vidět, ale tvar tady této žížalky jde vidět, jakože to je poskládané z těch kuliček, aby se to prostě podobalo tomu agáriu, no, aby to bylo takové podobné. Tak je prostě z takových koleček udělaný, pěkný kulečník. Brr! A tady máme nějaké zbytečky, ne zbytky, jak psovi kurva, trošku zbytku mě dej, jak psovi, po obědě. Šup! Aspoň něco. Aspoň trošku. Děkuju. Jo, a jsou tady zvuky, dámy a pánové, když žerete, tak jsou tady zvuky. A je tady i muzika k dispozici, ale ta muzika byla jakási skurvené elektro, nebo co to bylo, a já neposlouchám, nebo elektroposlouchám, ale to bylo jakési kurevské elektro, jakési nafetované elektro, a neposlouchám, protože já jsem, není som takový feťák, aby jsem poslouchal nafetované elektro, které hraje do této skurvené hry. Tak si tam na svou vlastní muziku, vy vlastně teďka slyšíte, moju vlastní muziku, kterou jsem tam přieditoval, já jsem editátor. Co ty vole, ty jsi hnědý jak hovno! Hnědý jak hovnajs! Jak to bude teda? Srazíte se tady někdo nebo ne? Haha! To byla klička, co? To se mi dáká, jo! Kurva, nežertete mě to! Jo, ty vole, ne! Prvního jsem zase sejmul, ty vole, jak v minulém díle na Slytr. A skapal jsem. To jsem potřeboval. Děkuju, dankeschön very much, ty kurvo jedna. Už jsou druhý, ale teď musím dávat velkého bachana. Na to seru, co jsme teďka rozkurvili, na to velice seru a jsou třetí. To nevadí, už máme 3000 bodů, ale furt nejsme první, ale jsme aspoň třetí. Aspoň to je výhra. Ale to první místo dneska bude, dámy a pánové, to mám tady naservíruju, kurva, jak čašni. Oj, tady se někdo narodil. A zrovna se narodil, když takto blíká, tak je ještě nesmrtelný. To je docela výhoda. Když se narodíte, tak máte asi 3 sekundy toho, že jste nesmrtelní kokoti. A dívej se, v momentě, kdy už chytneš ty šuly nesmrtelnost, tak jdeš po mně, co? Daj mě peníze do kasičky. Když už nic. Tady ještě po mně zbyly nějaké zbytky, nějaké ohryzané kosti. No, super! Závada není na vašem skurveném přijímači, nýbrž na mém skurveném odesílači! Kurva, nechte mě to chvilku zahrát. Pojď! Ne. A máš to! Ne, do prdele! Cože? Co to bylo? Hlavně, že mám 42. level, který si můžete vystavit, ty vole, za okno! Je to k hovnu, jak chci být první! Děkuju vřele za vaše skurvené gratulace, ale jsou mě úplně k hovnu! Naposledy, dámy a pánové, naposledy, sorry, jako, měl jsem tam aspoň to skurvené druhé místo, první jsem nebyl, no, kdybyste chtěli, můžete podpořit, možná to zkusím nahrát ještě jednu, ale asi ne, vidím to jenom na takovou skurvenou jednorázovku. Kurva, když jsem to hrál offscreen, mimo natáčení, tak jsem byl první několikrát. Teď jsou tady zase za skurveného žebráka pro všechny sledovače československé YouTubeové scény plné hvězd. A jednoho ožralého kreténa. Seru na to! Kokotina, další kokotina na páse výrobním, tady toto. Dámy a pánové, loučím se s vámi. V popisku Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, prodej triček, náramků, čepy, z limitovaných, nelimitovaných náramků, čeho chcete, kurva. Já se s vámi loučím, zdar.